Zdravím do Třetice z větrný přírody dnešní. Třetí nůž, který jsem mordoval, jak jsem říkal na předchozích videích, je takový trošičku, nezapadá do mých plánů, protože já si plánuju tady ty recenze nebo ty představování těch nožů a mám dopředu, už vím, co asi tak bude prostě v dalších videích. A tady ten už jsem si objednal už dost dávno, že jsem na to málem zapomněl, nebo už jsem si nepočítal, proto jako budu ho nabízet prodeji, protože prostě, jak jsem říkal, nezapadá do mých plánů, který jsem měl před několika měsíci. Nic jiného v tom není, ten nůž, sami uvidíte, je nůž zajímavý. Dá se říct, jako tady pro nás netypický, proč, protože se dá špatně sehnat. Viděl jsem s ním video jenom na jednom zahraničním kanále. A sice je to nůž taky takového typu jakoby finkoidního, tím, že je na trn. A nůž od firmy Kudelman, španělský, tady logo. A nůž je z materiálu N695. Je to nerezovka tloušťkou od těch 3,5 tady do tenka. 10,5 dlouhá čepel. Tady má ten bolster a ten konec má z nerezu. A ručka má 12 cm a je z olivy. Tady ta je z olivy, dělají to ještě z břízy. No. Je to tady vidět, že to je na nějaký závit udělaný. Má to tady ten černý fíbr. Kdo tomu říká spacer, jestli říkám dobře, nevím, prostě je to fíbr. Jo, ten nožík má tady takový vybrání, který mi vůbec nevadí, protože zase tady má docela masu a drží se dobře. Padl mi do oka a tak dlouho jsem na ní čekal, až jsem byl z toho trápnej a už jsem na ní téměř zapomněl, ale nejsem člověk, který posílá věci zpátky. Radši prostě ho nabídnu někomu k prodeji, když bude mít zájem, protože je to kudla fakt zajímavé. Má to plochý výbrus, je to zrcadlově vyleštěný plochý výbrus s takovou malou fazetkou. A prostě kudla dobře padnoucí do ruky, zase vidíte, že je i na větší ruku. Pouzdro tvářící se jako pravá kůže, možná i to dokonce bude pravá kůže, oni ty Španělé dělají ty pouzdro docela bytelný. Tady má logo toho slona od firmy Kudelman a je to šitý takhle na ten opasek. Drží to tam jako výborně, nemusí se člověk bát, že to vypadne. A v druhém píce videa ukážu teda, jak to řeže. Řekl jsem o něm asi tak zhruba po technické stránce všechno. Nožík se dá pořídit, nebo já jsem ho pořídil za, já nevím, zhruba něco přes 2000, 2,5 asi, myslím, že stojí na nože nůž. A skránil se teda dlouho, není to výtka, prostě jsem rád, že se sehnal, ale říkám znova, nezapadá do teďka mých koncepce, mých plánů, co budu představovat a s čím budu manipulovat, takže ten nůž posléze nabídnu prodeji a možná se na nějaký zájemce. Samo, že jako s řezáním žádný problémy, to je taková polosyrová lístka. To je vyschlej jasan.
že sfazetuju, zase řežu tady ty kupatý dřívka jinak než ty skandinávky samozřejmě. Přeštíknout, přeseknout teda. Jsou vidět. Vybral jsem si zrovna dobrý kousek dřeva. Myslím, co se týče živosti tady. Víte, že by to šlo, nebudu ho mučit, už je mi ho líto, protože tady z toho vlácení říkám, je to víc jako než to štípat podél, protože když bych neměl pilku a potřeboval bych přepůlit nějaký takové dřevo, tak je dobrý, už to ten už zvládne, jo, ale myslím, že je vidět, že by to zvládnul celkem bez problémů. Nedostal jsem žádný výběrky. Ještě zblízka tady ten krasavec, protože to opravdu ohledný nůž dobře se drží. Je to pro velkou ruku, znovu opakuju. Zase řeže jinak pochopitelně, než nože se skandinávským ostřím, ale jak vidíte, řeže taky jedovatě. Jo. Vůbec na tom to není, že bych schazoval fazetu, naopak tady u toho nože jsem jako velice překvapený, jak to řeže. Když si pustíte ty videa po sobě, tak můžete vidět, jakým způsobem to funguje, ty brusy. Jo, že to opravdu je jiný, ale určitě to není nic ten nebo onen zatracujícího. Teď to zase vyjíždí líp z toho řezu, že se to nezakusuje tolik. Jo? Můžete víc naklonit, pořád to dělá hodliny, nezakusuje se to tolik. Právě brušení potom fazety jen tak z ruky už je trošičku, nechci říct zrovna problém, ale není to ono, tak jako u těch skandinávských brusů, nebo u těch ohodutých jakutů třeba. Víte, že to řeže lupníka taky krásně. Že to je nožík, má jaký číslo, je to jako survival nůž braný. Tady to nejsou škrábance, to jsou od tady
toho dřeva nějaký zkusím vlastně to. No, prostě jenom z toho dřeva míza nějaká stará nebo tak. Prostě jo, nejde to škrabance. Ten 695 je dobrá ocel a jak říkám znova, kdyby to bylo před dvěma měsícema, tak bych prostě měl jinou koncepci toho svého plánu a nožík by mě zůstal, ale protože prostě si nemůžu dovolit úplně všechno a dával jsem finance ještě do jiných věcí, tak budu nucený tady ten nožík prodat, nožík od firmy Kudemann.